Hele, koukejte, mám vajíčko. Dám si ho do košíku a jdu na začátek, jdu do lesa. Doufám, že se mi rozbilo vajíčko. Ještě. Ach, zlatíčko. No to. A koukejte, pořád se s ním nic nestalo. Teď to bude naposlechnout. Jdu do lesa. A sakra, už zase. Nebyl tam nějaký šabatel? No. A zase se s ním nic nestalo. Já už se z toho pustím. A zase se... Ano. Naschledanou, už jsem moc ubouchaná, jo. Naschle. A ukážu vám to vajíčko. Naschledanou. A dejte like.